Ahoj, opět se vám hlásí doktor Rozen s dalším dílem ze hry The Final Station. Opravíme, vyléčíme tady nějaký chudáky. On krvácí, co znamená, že bude... Tenhle potřebuje doplnit zdraví trochu, tam má hlad. Tak, tomuhle... Wow. OK. Tady se nám trochu zablesklo. A už show. Já myslím, že to byla bouřka. Ne, vzadu je obrovský hřib. Oh, takže to bylo to, co bylo v tom nákladu. My jsme vezli atomovku. Holy shit. Ty nevím, jestli ho... Oh. Co je tohle zase? Je to Ristol? Ano. Co to je? Je to hlavní elektrárna, nebyl herc? Je to továrna? Elektrárna, továrna, co já vím? I need a doctor, ok. Jo, ono mu to vylečí to krvácení, já myslím, že bude furt krvácet, ok, dobrý, v pořádku. A tenhle má hlad. A jinak jsou na tom docela dobře. Wow. Já nestíhám všechno sledovat do prčíc tady. To je tak, ta hra má toho... No a furt krvácí, víc to říkám, tyjo. Teď je to úplně zbytečný ho léčit. Co si povídáte? Viděl jsem pár lidí. A out. Už jsme dorazili. OK. Wow. Ta hra, toho má strašně mnoho, v pozadí se něco děje, vy musíte něco dělat, léčit, krmit, starat se o vlak a ještě oni si povídají. Oh, projel vlak? OK. Ristol. Město továren. Rhonda Miles přežila. Oh no, Bob Nelson, jo, ten už přežil, ten zemřel předtím, OK. Oh wow, to je jako zastávka, to ještě tady funguje, takže tady možná se bude moc nakoupit. Rhonda Miles přežila, 100 peněz. John Cocker přežil, 60 peněz, 12 nábojů. Ten zemřel bohužel, 70 peněz a 6 asi prášků, nebo co to je. 140 peněz, Scott Denman 70 a 2 náboje. A Amanda Wingrep přežila 210 peněz, nice. Znovu děkuji znovu, promiňte, musím probrat pár věcí. Okay. Nikdo tady neví, co se děje, zdá se. Měl by být v pořádku. He was bit you like that? What's it, once again? Jo, what has bit you like that? Jo. A jakože se ptá znovu, cože vás to takhle kouslo? No a je. Jsme dovezli nákazu zase do města. Já vím. Už si určitě přišel na to, co se tady děje. Vezmi svou rodinu a zachraň se. Strojvůdce. A je. Ty máš rozkazy. OK. A ten se mnou mluvit nechce. Dobrá, nazdar hoši, jak se vede. Čau. Mír, kámo. Kámo, mír. Přijíždíte ze severu? Je tam všechno v pořádku? Nemůžete se s nimi skontaktovat z nějakého důvodu. Omlouvám se, mám práci. Lékárnička. Ty trasy na sever jsou zrušeny. Už mě nebaví čekat, abych mohl pracovat. Abych mohl dělat svou práci. Škoda, že tu není mapa nějaká, že nemáte k dispozici. Krásně to počasí, že ano? Nemyslíte? Adam Thornton vás chce vidět. Říkal, že to je urgentní.
Hele, dejte si pozor na jazyk. Dlužíme mu za všechno. To si nechte pro sebe. To si taky nechte pro sebe. Jeho kancelář je na vrcholku Nibelherdské věže, která je vidět odevšad. Nemůžete to minout. Máme řidiče, který čeká, aby vás tam rychle dovezl. Mám váš kód vytištěn, nebo váš kód budu být vytištěn, jakmile se vrátíte. OK. Výborně. Money, já mám 1600 peněz. Water. Počkej, já se v tom nevyznám. Water, newspapers. Buy. Co koupím, jako noviny? Já jsem koupil asi noviny, ok, dobrý. Ristovská policejní stanice. Z rozkazu Adama Thorntona vyšetřila a zkonfiskovala tunu rozdrceného elektra. Ilegálně, asi já nevím, něco jako získaného, horníky z kamenské továrny a z kamenský management, nebo management z kamenské továrny byl chycen při pokusu propašovat to z Ristolu. Připomínka, jak jakékoliv aktivity, co se týče extrahování elektra uvnitř města, mají být licencovány a zdaněny. Škoda, že po všech těch letech zde máme individua, kteří si myslí, že krást minerály, že si mohou krást minerály městu. Ten dnešní příklad nám všem připomíná, co je to všechno za podvod, nebo co v tom smyslu. Jsou zde báchorky o zvyšující se úmrtnosti obyvatel. Jako vědec jsem slyšel podobné příběhy od svého prvního dne, co jsem jako zaměstnán, co pracuji v Ristolu. Nechceme držet lidi v toxické atmosféře. Chceme, aby každý horník elektra žil dlouhý a šťastný život. Okay. Takže propaganda. Noviny jsou čím dál tím dražší a dražší. Novinky z vnějšího světa budou brzy luxusem. Bude v pořádku. Pamatuj má slova. Tenhle chlapík je z továrny. Z elektrárny možná. Ale já dál nemůžu, ok. Oh, hello. Jacku. Tví kámoši znovu? What? Slečno? Nahoru nemůžeme? Nemůž nahoru, škoda. Všichni tady kouřej. Díky, kámo. Telefon? Jo, měla by tady být budka v zadní uličce. Můžu jít do zadní uličky. Já si můžu koupit lékárničky. Takže co? Medshop má 2 a já můžu prodat nebo koupit za 70. Koupíme. Obě. Proč nemám peněz jako šlupek? Náboje. Holy cow. Co je tohle? Laser sight. Extended clip. Extended clip a... Co dál? Jídlo? To je tohle.
Jasně, proč ne? Nemám zbytek dne nic jiného na práci. OK, takže on nikam jede? What? A tohle je jídlo, jasný, OK. Máme dvě, oni mají dvě a já si koupím obě dvě. Tak. A já chci do té ale uličky možná, co? Chci do té uličky. Chci si koupit tyjo laser sight? Proč ne, zkusíme to, OK. Máme 15 nábojů, koupíme si všechny, koupíme si dobrokovnice. Jasný, koupím všechno, jsem bohatý. Tak, do zadní uličky. Oh wow, se zmínilo. Kam mě to vede? Tyjo, to je obrovská mapa na průzkum. Ještě nemáme otevřeno. Jestliže hledáš nějaký pokoj, tak běž nahoru. Jako ubytování, píš asi. Dobrý, aspoň se nemusím bát, že za každýma dveřma bude nějaký parchan, který mě bude chtít sežrat. Tepero sombrero. Oh, ahoj. Jít kam? Nebo běžet kam? Proč? Okej. Okay. No, máme dva volné pokoje. První je napravo, ale potřebuje důkladně vyčistit. Nějaký blázen si ho tam pronajímal. A potom máme oddělené bydlení, ale tam kape trubka. Jen se porozhlédněte kolem. Dnes jsem potkal nějakého staříka. Vypadá to, že mu už do čista hráblo. Nicméně... nejhorší je, že když neznáte v angličtině taky to slovní spojení nebo ten obrat lost his marbles, že někdo lost his marbles, někdo ztratil svoje kuličky, takže to přeložíte doslova, jakože někdo fakt ztratil kuličky. A ono to jakože mu hráblo, no, nebo v češtině, co ještě za výraz v češtině, že mu přeskočilo a tak dále, prostě podobně, no. Si pamatuju na začátku, když jsem tyhle podobný z obraty neznal, tak jsem to vždycky překládal do slova, to bylo. Ach jo. OK, řekl mi něco strašně důležitého, co se týká první návštěvy. Musím se dostat do kanionu, ale vlak míří jenom... vlak za týden míří jenom na západ. Půjdu na sever ráno. Bude to tak rychlejší. Nevím, jestli tenhle týden míří vlaky na západ, nebo za týden míří vlaky na západ, nebo... No nic. Tady teda toho víc jako asi neuděláme, co? Tady nic není. Dobrá, tady asi nemusíme nic řešit. Dneska to bude asi průzkumná taková... takový průchod tady. Hele, můžeme dolů? Nemůžeme dolů, okej. Okay. A vy jste kdo, slečno? Další návštěvník. Okej. Okay. Oh, to je nějaký dědula. Já jdu prozkoumat věci, jestli tady nemůžu něco šlohnout. Takže tady nemůžu šlohnout. Vydržte, pane, skřínku vám vyberu. OK, co jste zač? Jak se jmenete? Naštěvujete mého dědečka, že ano? Je ve svém pokoji, ale prosím, buďte rychlí. A jo, a ušetřete ho otázek ohledně osadníků. Jeho rodina to měla tehdy drsný, těžký. Jo, já jsem tam byl, během první návštěvy. Často se mě ptají na to, abych o tom mluvil. Ale všímám si, že jen málo kdo skutečně poslouchá. Po všech těch letech si říkám, že nikdo pravdu nepotřebuje.
Všechno to začalo s těmi kapsleby. Ha, tak jsou to z kapsle. Které padaly z nebe. Jedna dopadla celý blok od nás. Plyn, pohltil je plyn a nějak ovlivňoval lidi. To je dobré, že už to víš. Avšak tento detail je většinou ignorován. Většinou lidí. Ne každý byl ovlivněn tím stejným způsobem. Pardon. Mluvit už pro mě není tak jednoduché. OK. Takže jsou to kapsle a plynový, to jsme odhalili dobře docela. Memoáry, vzpomínky na návštěvu, nebo vybavení si návštěvy. Každý, kdo se dostal přes zónu návštěvy, tak s ním bylo zacházeno špatně. V celá první noc místní vtrhli do našeho stanu a zautočili na nás. Umlátili mého otce k smrti a odtáhli mou matku někam pryč. Nikdy už jsem ji neviděl. Wow. Zdá se, že nikdo z místních nebral ten příběh vážně. Mysleli si, že jsme pouze migranti, kteří jdou za lepším životem. O měsíc později Vermont White se dostal k moci. Oh. Ah, tady je budka. Tady jsou dveře. Oh, tady je sklep. Hello. Oh, pijáci. Pijácký klub. Můžeš prosím tě zavřít ty dveře? Než nás někdo uvidí? OK. Tak, jdeme si zavolat, nevím proč, ale OK. To. Zajímavé. Tak si to tady užijte, pijani. Já jdu zpátky. Tady jsme byli, tady jsme všechno byli. Tak tady. Tady chcete hoši dál. Díky, ale nemám zájem. Běž otravovat někoho jinýho. OK. Nastupte do auta. Už na vás čekají. Jedeme. Jsme přímo tam, OK. Dobré odpoledne. Máte schůzku? Podívám se. Dobrá, ano, pan Thornton vás očekává. Běžte dovnitř. Oh, wow. Je tohle tak jako těžařský nějaký zařízení, nějaký vrt nebo takhle? Samotný krystal napájí naši továrnu a celé, nebo elektrárnu a celé město. Jeho stav avšak musí být přesně monitorován, nebo neustále monitorován. Kdyby se jediný povrch přehrál, no, děly by se hrozné věci. Ještě s někým si můžu promluvit? Ne, okej. Okay. Vždycky mám strach tady v té hře, něco minu. Či wow, to je slušný kancel. Hodně volného místa. Dobrý den, pane Thornton. Neboj se, vím o tom. Elektrum prach ve vzduchu blokuje naše rádio. Obyvatelé mají nemají téměř ponětí, co se děje mimo. Mlha je izoluje od vnějšího světa. A oni
mají tendenci se vyhýbat tomuto místu. Ale to není... To tě nemusí zajímat. Varuj je, jestli chceš, jestli musíš. Ale těžce pochybuju, že ti budou věřit. Hele, navrhuju, že půjdeme rovnou k věci. Dochází nám čas. Smlouva s Radou mě zavazuje v případě druhé návštěvy, abych odevzal kód k té továrně. No, hlavní ten kód. Taký power kód asi. Aby se s pomocí té továrny napájel Guardian, ochránce. Rada měla poskytnout přepravu. Ale obavíme, že tvůj vlak je ten jediný, který tady na míle daleko funguje. Moje rozkazy jsou jasný. Jádro bude připojeno k tvému vlaku, takže si radši pospěš. No tady další takový obrat, který úplně taky neznám, třeba blockers are a stick in the wheel. Taky to, jako představte si kolo, že na kole strčíte si do kola klacek, že jo, tak jako si rozbijete držku, no. Tak to je něco v tom smyslu. Všichni je možná něco jako ty, co to blokujou, nebo blokery, asi ne, co jsou ty blokery, to jsou ty, co nás vždycky zablokujou ve stanici, že jo, ten mechanismus. Tak je to osina v zadku třeba. To je jasný. Ale je to na tobě. Uvidíme se brzy. Hej, já jsem nebyl v zadní místnosti, jestli tam šlo jít. OK, dál nemůžu jít, to musím jít cestou zpátky zase. Tou stejnou cestou. Možná mi ta hra dává spíš ještě jako možnost si třeba koupit znova ty věci, což je fajn. Nebo ještě projít, kdybych třeba minul tu zadní uličku, tak si to projít. Takže my vezeme jádro, napájecí nějaký jádro té elektrárny, aby to napájelo toho Guardiana 4896, cool. Co ty? Náklad už je připojen. Mějte hezký den. Dobře, hezký den. Ok, 4896. 4896. Yes. Jedeme! OK, to byla dneska taková epizodka příběhová velmi, tak snad se vám to líbilo, já vám moc děkuju za sledování tohle videa, pokud se vám teda líbilo, tak dejte prosím like nebo napište komentář a my se uvidíme zase někdy příště, třeba v nějaké akčnější epizodě, kde se pokusíme zase zjistit o něco víc, co se děje. Jo, tak čau. We'll be right back.